úvodu zápasu tomu ovšem nic nenasvědčovalo, protože už ve čtvrté minutě potrestal kumulované chyby v domácí obraně Ladislav Fujďar. Ze stupňujícího se tlaku Liberce ještě Martin Hřídel nic nevytěžil, jenže v 25. minutě už Josef Obajdin takto vyrovnal. V úvodu druhého poločasu viděl nejprve hostující Koller druhou žlutou kartu a do přesilovky poslal trenér Petržela poprvé i Američana Vinickyho. Touha domácích o celkový zvrat skóre se naplnila v poslední minutě utkání, když na Jinochův centr naskočil Martin Hašek a rozhodl zápas. Liberec České Budějovice tedy 2-1.